Takže čau lidi, já zdravím dalšího videa a tohle je video 25 faktů o mě, jej! Jo, takže... I'm talking about putting on right now. Glocks in my mind's house, front you with that work. Out in front of niggas work. He say want that. První fakt je, že jsem mula. Druhý fakt je, že už říkají teda aspoň jeden, dva, možná víc. Umím beatbox, což nechápu. Třetí fakt, tancuju hip-hop. Jo. Čtvrtý fakt, miluji pizzu, to asi plno lidí. Pátý fakt, slyšíte dobře, to je pátý. Já vás tady umůžím. Takže pátý fakt je to, že vůbec jsem si nevzpravil scénář, chtěl jsem se ho připravit, ale nic, prostě on mi tady kámoš, prostě zavolal, no jdu ven, jdem natáčet, no. Jo, šestý fakt, doteďka jsem byl nemocný, měl jsem rýmu, možná to ještě slyšíte mám trochu, ale chtěl jsem vám natočit video, protože jako týden nebo nějak tak, měsíc nevím, asi měsíc nebylo video, prostě bylo intro, jen jsem se dala, takže teď ale teď zpátky k faktu. Šestý fakt je to, že mi je 12. Jo, 12. Vypadám na 7, to je jedno, protože mi je 12 a už jsem velká holka. Fakt, že mi mrznou v ruce. 8. fakt, nebo 8, že asi 8, že mi mrznou v ruce, když tak řeknu 24 nebo 26. Devátý fakt, jmenuji se Nikolas. 10. fakt, mám vansky. 11. fakt, nemám mě na sobě. 12. fakt, skateu, jo, skateu. 13. fakt, je to možná divný, ale ostatní lidi mají plnou medaili, já mám jenom 2. 3 ocenění, 4. No, protože já nikdy jako sporty, prostě se nestřídám, vydržel jsem to maximálně rok, no. Takže jsem nikdy jakoby nezískal ocenění. Mám jenom 1 medaili. Zpátky. Jsem. Čtvrté video, já se omlouvám. Víte, jak je blbý, jako mluví do kamery, jako jo, prostě mluvím do kamery šáma, jo. A ty lidi jsou úplně pasaní, oni neví, co to je. Oni neví se to YouTube. Tam maximálně pouští nějaký, jak vařit. Tak, jestliže jsem skončil u 13. faktu, omlouvám se, nejsem si jistý, já jsem vůbec na to nemyslel. Trošku. Chovám se šli tady lidi a prostě je to blbý mluvit takhle do kamery a tady a vyšli takové lidi. No, ahojte, jmenuji se Nikolas, tady jdou a čumí na mě. Ne, ale tak myslím, že jsem skončil 13. faktu, vůbec si nejsem jistý, vůbec. To já se omlouvám a mě to úplně vypadlo. Jo, takže teď bude 14. Jsem skončil 13. Myslím, když tak to bude mít. Takže 14. fakt je to, že mám doma plno snapbacků. Myslím, že nevím. 15. fakt je to, že mám mobil HTC, vám budu hodně neřeknu vám jaký, protože vy jste určitě psali. Hej, ale kupuju se ho za svých prachy, takže 16. fakt je to, že mám rád značku Quicksilver. Jo, mám Quicksilver. Nebudu na to dělat reklamu, že se dělá, no. 17. fakt je to, že neumím natáčet a přesto natáčet na YouTube. Myslím, že 18. fakt. 18. fakt je to, že
18. fakt je to, že mám 28. února narozeniny. Nikoho to nezajímá. Já jsem si tady vyšlapal. Já aspoň budu furt uprostřed, doufám. No. Budu, ne? Asi jo. Tak, 19. fakt je to, že teďkom mluvím do kamery, za mnou jsou dva lidi, tady jsou na mobilu, nedávají pozor, co říkám, pak se do toho zamotám. Já za to nemůžu za to oni. Oni mají dávat pozor, já ne. Tak vám máme dávat pozor, ale to je jedno. Takže 20. fakt je to, že plno zvířat. Mám psa, Fredku, kočku, další kočku, ta kocoura, papouška, želvu. Já si teď. Zase tu šli lidi. No. A skončil jsem, teď to vím, 20. fakt. Jo, 21. fakt je to, že lítat. Neumím. Možná vy jo, ale já ne. Neumím lítat. Neumím. 22. fakt je to, že mý kámoši jsou retardovaní. Já taky, ale oni taky. Tady 23. fakt je, že ve slavě hází listy a já to asi schválím. Tak, 24. fakt je to, že teďko jsme na pohodu, šili jsme a točíme tohle video. Za chvíli to bude kamarád, bude to točit to samý a bude to ano. 25. fakt je to, že neumím zpívat. Neumím. 26. fakt dávám to, protože si nejsem jistý, dám asi 27, protože si nejsem jistý, jako fakt kolik těch faktů jsem zhruba dál, tak dám 27. Aby to bylo dobré, když takhle zadám víc, no, možná víc. Takže 26. fakt je to, že 26. fakt zase tu všechno. 26. fakt je to, že 26. fakt je to, že nemám holku, vůbec jim to nevadí, prostě, že si chillu, nemusím se o ně starat, mám pohodu, můžu prostě takhle 27. fakt a budou to dva fakty v jednom, protože teď říkám, že jeden poradil, protože dělám parkour, jo, takhle prostě se trošku skáčeme, no a 27/8 fakt je to, že mám hnědý oči, jo, tak konečně už můžu končit, já jsem fakt nevěděl, co jsem měl říkat vůbec, protože jsem byl blbej, nenapsal jsem si to, on to zatím píše jako úplně v chillu, no, tak já s váma loučím a čau, Belo!